Pěkně akvabely. Max Dupe. Jo. Fanklub zafungoval. Tak se omlouváme. Právě nastal čas jezdit. Vítejte v dalším díle Bike O'Clock. Dneska jsme ve Zlíně, máme streetový kola a jak jsme teasovali v minulých dílech, chtělo to battle s Vašou Kolářem, který stojí tamhle za náma. Takže dneska streetek ve Zlíně, čau kámo. A nevím teda, jestli to bude battle, nebo spíš taková užívací jako street session. Spíš přežívací. Přežívací. Každopádně El Profesor dneska dostane na frak. Dobrý, jdem ho smazat. Jdem na první spot. Žondrysová první sérka. Hop. Krása. Že jo? Tak jo. První sérka. Jo. Pěkně. Se ukáž. Ray pojede to stejný, ale otázka je jak. Dívej. Aj. Mně se to moc jako nelíbilo, no. Já jsem tam viděl bisíčko. Musím něco manuálovýho taky. Oh, la la. Pojď. Yes. Nice one. Já mám ještě jednu challenge. Projet hořící fontánou bez namočení. Sleduj. Tohle nevím, co vzejde, ale třeba to bude zajímavý. Yes! My měníme spot. Budeme najít snad třeba něco většího. Vidíme. Je tady dost feature. Máme tady další spotík a zkusíme tady takovou trialovější záležitost. Tak pojď. A to zkusím do Máňa. Bude do manuálku? Zkusím, no, je to trošku těžší. To je on. A sekej to. A diktuj. Bacha na ty kytičky. Trialovka, to je mistr milimetr. Pěkně. To doma. Já jsem se bál, abych tam nezranil kytičky, tak jsem to tam opatrně po špičkách obskákal. Tak posunuli jsme se tady kousek dál a borci si teďka dají challenge ve fake nose manuálu, je to tak? Do same old vence ve fake nose. Takže Ondřej chce trošku potopit profesora. Jsem zvědavý, borci, jaký budou, odkud budete jezdit a jaký budou pravidla? Jedeme od bílé dodávky a jedeme dolů, kdo dojede dál po zpátku po předním kole. Takže tady na tom náměstíčku je to malinko lehce jako ve svahu, jo. Z kopce, ne moc. A jízda po předním kole po zpátku. Jo. Kdo začíná? Zároveň. Můžem to zároveň to... klidně. Tak jo. Můžem zároveň. Tím... kluci tam mají fanouška. Pojďte, borci. Já jedem. Předáček. Fake nose manuál nasazen. Pěkně akvabely. Jo. Yes. Porazil jsem profesora. To je v životě. To je asi pravda. No. Hustě. Ale hustý. To je jenom kvůli našem fanpage. Jako jo, fanklub. Fanklub zafungoval. Ale ty pál dobře, vy jste jeli jak akvabely dvě. Jsme hlavně jeli do sebe, že jo? Já jsem se furt přiblížoval k tobě. Jet, no. Takže jsme v nádherném Zlíně, který disponuje nádhernýma spotama a kluci vybrali takhle parádní spotík. Upelnice. Takže kluci, super. Jsem rád, že objevujeme krásy Zlína. Jdem dát nějakou sérku na popelnicích. Pojď si dát draku. To byl takzvaný sniper landing. Milimetry. Hezky. To bylo tak tak. To bylo, když spadne kovadlina a pak couvačka na milimetry. Krásně odjetá sérka. Tak pojď, sekej to. Sekám to.
České dráhy. Velký dropping. Do depa. Do depa. Jeď. Co dál? Aha. Málem trefovačka. Jo, tak tuhle cestu vybral Vaša a uvidíme, kolik spotů najdem. Tady je to hafo, já to tady znám dobře. Zatím to nevypadá moc dobře. Takže hledačka pokračuje. Co chtěl říct, že tam smrdí dobrý spot nějaký. Někde tam v dáli. Alta! Trošku chaosu. Chaos, věci, žádný keci. No a musíme nabrat nějaký směr, aby jsme něco pojezdili. Na dalším spotě si Damex vybral zajímavou feature. Obruč. Je to dvojitá obruč. A je to jako... Průskok bunny hopem by měl být možný, ale... Tvůj úkol je proskočit skrz obruč. Nesmíš prostě trefit hlavou tu vrchní ani řidítkem. Tak já to jdu dát. Vodní pára ustála. Ale Damex dupe. Jo. Nepříjemný, ale přitom to je úplně banalita, že? Ale jak máš kolem sebe ty železný jakýsi kružnice, tak ti to nepřidává. Jo. Kupor si tady dávou zmrzlinu. No to já teda nemám peníze. Zdraví. Můžu taky malou míchanou? Díky moc krát, nashle, díky. Díky, nashle. Sladoled. Sladoled. Jo, jedeš si Jitku do manuálu. Hodně srd na tě. Zbývá než fandit. Wow. Aj. Jo. No, skoro. Dobrý den. Dobrý den. Paní z UTBčka, že tady jezdí auta, že si máte přesunout někam jinam, někde do parku nebo já nevím. Jo. Jasně. Tak se přesunem. Jdem jinam? Jo. Tak se omlouváme. Dobře. Děkujeme, naschle. Dostali jsme výhazov. Jo, no. Takže máme tady další spot. Kluci si tady vybrali něco, co si dají ve vlaku, tak jsou zvědavé, jak se jim to podaří. No. Si dáme takovou serku ve vláčku. Těžko říct, s jakým úspěchem nebo s jakým výsledkem. S jakým koncem. Zatím jsme se tady sekli hnedka na začátku a nevím, jak to udělat, ale věřím, že to nějak vymyslíme. Tak pojďte, borci. Jdem na to draku. Tyva, sorry. A co tam zavrá vora na tom úzkým, jak si... Jo. Dele. Voilà. Tam jako hodně faktorů nehrálo vůbec nějak jako do karet, ale... Zajímavý. Co pak se děje? Já jsem teďka prorazil na té hraně, jak jsem dal. Aj, prázdná. Takže sérka nevydala. Takže po mým minulým defektu na předchozím spotu jsme se teďka přesunuli už na závěrečnou sérku, kterou si dá Ondřis. Musí dát tady takovou okružní jízdu. Dropík. Voblouk. Skečí ten hrbol předtím. Jo, je to tam nepříjemný. Pěkně, čistotka. Oh. Krásná práce, myslím, že máme toho dost. Úplně, plný jako rifle toho mám. Tak dnešní Zlín je za náma. Vyšlo nám krásně počasí, byl to super den. Jsme už teda fakt jako zedření všichni tři. Takže už se těšíme na odpočinek, ale bylo to boží. Bylo to super, včetně zmrzliny. Díky moc Vašovi za to, že se přidal do našeho videa. Díkec moc. Sledujte jeho Instagram, YouTube atd. A pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Look, okay, she sent a pics of me before they hit the gram. All night we run them numbers on a fitness app. This is cricket match, couple day affair with your wife. You think she leaving with my hoodie, told her give it back. Up at the hometown, looking like I'm still the man. I see
some epitomes of what it's like to finish last. I wonder what it's like to drop a name.